Cože, zas další den, zas další video, co musím vymyslet. Ah, můj život je tak těžký. Pojďme si natočit další Reddit. To je dobrý nápad, že jo? Kdo nemá rád Reddity? Já je miluju. Nejtěžších 10 minut mýho života. OK, dneska se každopádně podíváme na Mildly Interesting, na který jsme se už celkem dlouho nedívali. Dlouho myslím týden. Takhle vypadá vnitřní vrstva od banky, když by to někoho zajímalo. Takže jestli plánujete se prokopat nějaký bance, tak asi to nevíde. To je ještě bezpečnější než nějaký bunkr. Te vtipný, kdyby najednou měl spadnout nějaký velký meteorit, tak já bych se asi nešel schovat do nějakého podzemního bunkru, abych se šel schovat do banky a zalezl bych tam, protože vám zaručuju, že tady tohle přežije všechno, jakmile jde o peníze. Moje pánvička udělá hexagon, když na toho naliješ olej. To je hodně na flex. Ale zase na druhou stranu, proč by to někdo dělal? Proč fotíš olej na pánvičce? Jsme fakt tak nízko. Tady tohle vypadá jako oko. No, jako jo, trochu, ale... A co to vůbec je? To je led? Aha, je zmražená voda. Zajímavé. Wow, tak tohle je drsný, já jsem to tak chvilku četl. Představte si, že jdete nakoupit do nějakého supermarketu. Lidi, co tam pracují za pokladnou, mají tajný kódy, který vidíte právě tady. A když třeba okolo jde nějaký sekuriták nebo nějaká jiná pokladní, tak vám řekne, viděli jste Boba, což je tajný kód pro toho, že ten týpek, který má něco v tím nákupním vozíku, snaží se něco ukrást, protože je něco na spodku, co za tou pokladnou nevidíte, jelikož u toho sedíte a prostě předpokládáte, že on se nestaží vás ukrást. Takže když na vás někdo řekne, že jste viděli Boba, to znamená, že se vám snaží ukrást věci. A když řeknete, jestli jste viděli Lizu, tak nejspíš ten člověk se snažil něco schovat v jiném balení. Takže dejme tomu, máte rýži, tak do toho narval třeba žiletky a potom to celé doufal, že to projde jako rýže. Takže by potom neplatil ty extrémně drahé žiletky. To je dobrý náhodou tohle, to je chytře vymyšlený. Protože takhle, když na to přijde ta pokladní, tak oni s tím nemůžou vůbec nic dělat. Expirační datum mojí majonézy je mayo. Majonéza. Já miluju majonézu. Kdo z vás má rád majonézu? Řekněte mi to. Já vím, že na mě to nepoznat, že mám rád majonézu, jo. Je to doslova 85% tuku, čistý, jo. Tak kdybyste vypil normální flašku oleje. Ale máte u toho skvělý pocit, ale pak druhý den brečíte. Lyžařský areál, ve kterým tenhle člověk zůstává, tak je tak strašně vysoko, že tlak způsobuje nafouknutí těch balení uči přesto dává vůbec smysl. Jelikož ten tlak je rozdílnej, chápete, tak se to dojí tomu nafukuje víc. To je geniální náhodou. Základní fyzika, to se mnou nenaučíte. What, co se tady děje? Aha, já se to nedělám, tady je ten odstín úplně dokonalé. Všechny ty auta jsou vedle sebe naskládaný podle odstínu, tady tohle je nejtmavější, tohle je vyloženě černá, potom tady je tmavě šedá, potom trochu víc do stříbrná, potom ještě taková ta, která už je skoro dobílá, až nakonec tam bílá. Když se na to podívat, tak máte takovou černobílou duhu. To nechápu, protože tady to doslova trvalo 5 minut, než jsem na to přišel. Tady tohle místo je tak extrémní vidlákov, že tady místo stop signu, místo značky stop, mají wow, což má znamenat, to říkáte koňovi, jo, protože ty lidi nemají auta, ale mají tam koně, tak aby mi věděli, že mají zastavit svého koně. Tady tenhle obchod je pod rekonstrukcí, takže oblekli ty modely tou páskou, která je na rekonstrukci, aby to lidi poznali, to je krásný. Ok, co máme tady? Wow, takže tenhle skateboard má normálně malbu jako svoji originální vrstvu a potom někdo to přebarvil na černou, proč byste to dělali, to je škoda. Podívejte na to, jak je to pěkný. Jako chápu, když jste v pubertě, tak asi nechcete kytičky, jo, když jdete ven, chcete být den, ale i tak, je to geniální, že něco takového existuje. Tady tenhle autobus vypadá jako žralok a ten vlak, nebo ta věc předtím je jako fuj. Když kdo má rád fillet and fish. Já miluju dobrý cheeseburger, ale prosím vás lidi, kdo z vás jí tady tohle, jo? Já jsem to teda nikdy neměl, já si to někdy dám, ale nevím, jestli se tomu teda dopracuji. Tady tahle paní našla starou cestu, při tom, co vykopávali silnici, je jasný, takže oni to akorát a tady normální, že se většinou zalívá všechno betonem, proč by to vykopávali, že? Tahle kytka je kompletně obalena v ledu. To je chudák, teda asi moc toho už nepřežije, co, když se na to díváte, ale vtipně, jak všude zmrzly ty kapky a hlavně ten stonej celý, když se na to podíváte, jak je, a i ten list, to je geniální náhodou, na jednu stranu to je pěkná fotka. Koupil jsem si novej ovladač a přišel dokonce z Blockbuster, oh, já nevím, jestli znáte Blockbuster, jestli to neznáte, tak to je správný, protože ta firma krachla, ona měla asi cca, já nevím kolik, 1000 poboček a určitě to znáte někteří, že jste si mohli jít do obchodu a pronajmout si DVDčko, abyste si nekupovali filmy. Takže místo toho, aby vás to stalo třeba 300, tak to stalo třeba 30 korun, že jste si půjčili DVDčko na jeden den, podívali jste se na film a pak jste to DVDčko vrátili. Je to něco, jako když si v knihovně chcete půjčit knížku. Akorát s tím, že Blockbuster už dávno krachnul, rasta připomínka. Teda ne, ještě nekrachnul, má poslední prodejnu. Jednu poslední prodejnu. Moje město, jo, moje vesnice, kompletně zastavila, jelikož byla kalamita, tak kompletně zastavila hlavní silnici a místo toho udělali z toho, já nevím, kopec, že můžete tam jít na bobování, ale bacha, máte červenou, ne, že projdete na červenou. Přitáte si, že chcete jít do práce další den a tohle tam máte na hlavní silnici, to je, díky bohu, že jsem youtuber a nechodím do práce, tohle by mě fakt naštvalo. Rubikova kostka pro slepí, to je geniální tohle. Tady tenhle mrak vypadá jak nějaká spirála, krásný mrak, 10 z 10. To je nějaká stará knížka, která má na sobě nakreslenou kapitánskou loď. Pro lidi, aby se mohli vzdělávat. Je to možný? Tak geniální. Ještě předtím se všechno ručně psalo. Tenhle průhledný motýl, který ke mně přistál. A nemůže flexit se svojí barvou. To je špatný. Mě by to náhodou štvalo. Já kdybych byl motýl, tak chci, abych vypadal aspoň dobře. Teď se bojáte na tohle, to nemá nic. To je
motýl pro barvoslepý. Chodník okolo mé práce je celý zahřívaný, což znamená, že když sněží, tak jediný místo, kde zůstane sníh, je na lavičkách, protože ty nejsou vyhřívaný. To je hrozný. To je zbytečný, proboha. Ne, není to zbytečný, protože to je náhodou, to je geniální, protože když vám tam nasněží, tak nemusíte to ani odrnovat, to prostě roztaje a čau. Ale nemají vyhřívaný sedačky. To jsou pilulky na srdce a mají tvar srdíčka. A nebo zadku, no tak to nevím, jako ježiš, teďka už nevidím nic jináčího. Tohle je guma z roku 2012, který má mýmy z roku 2012. Oh, konečně, moje mladé léta. Mám pocit, že tohle ještě možná dřív než 2012, když o tom uvažuju. Kdo si tohle pamatuje? Moje kočka má šipku nahoru na svým obličeji, já ji tam nevidím. Díra v téhle restauraci vypadá jako zrcadlo, jakož ta restaurace je tak velká a ještě k tomu je tak strašně symetrická všech stran. Počkej, a je tam zrcadlo nebo ne? Ne, není. Ne, to je zrcadlo, já nevím. Jsem zmatený. Tohle je stůl, popřípadě, když je někdo na vozíku, tak aby se mohl pod to normálně šoupnout, podsunout a měl to taky využitý. To je náhodou pěkný. To, ale tohle jsem teda nikdy v životě neviděl, to mě překvapuje. Potom mě hodně lidem to nedojde, když to vidí, akorát si se řeknou, jaký inteligentní člověk si neodměřil prkno. Ne, ale chápu to, je to dobrý. Hodně dlouhý MMko, proboha, co se s ním stalo? Ne, moje MMko, to si nezasloužil. Tahle myš za sebou nechala stopy, ale celého svého těla, jo, ona vždycky skončila. Se podíváte, tohle vyloženě tvar myši. A ona chtěla jít pro pití, aha. Takže ona to má takhle otevřená, to je vyhřívaná voda, aby se napila. Takže ona prostě, to je geniální. Já nevím, já bych to strašně chtěl vidět, prostě jak tam skáče. Tohle je puša podprsenka, který má tvar ruky. Proč něco takového existuje? V práci nám vypadla elektřina. A museli jsme dvoji tomu vyhodit zmrzlinu v hodnotě 220 tisíc korun. Protože jsme měli obří zásoby a všechna ta zmrzlina, co tam vidíte, rostala, ne. O, ještě taková dobrá zmrzlina, podívejte na to, ta čokoládová, ježiš, to bych hned do sebe lupal. O, Oreo, ne. Ne, to je určitě Ben & Jerry's. Ne, Ben & Jerry's. Takový plítvání, ne, to, ale to mě to velmi frustruje. Už chápu teda, proč je to 220 litrů, ale tam jste měli plný pak. Tady máte tašku, která vám měří, jak moc jste se do ní vyblili. Já ne, jestli to chápete, většinou když lítáte, takhle jeden se dělá blbě, takže většinou je tam nějaká taška, ale tahle taška je popištěná, takže tady můžete si potom říct, že jenom když si vyblijete podsaď, tak je to vtip, protože to je skoro nic. Obraz od téhle budovy vypadá, jako kdyby to bylo z Minecraftu, protože to má špatnou texturu, podívejte na to, proboha. Přece si, že jste tuhle budovu designovali a teďka tohle se vám stane, já bych se cítil fakt smutně. Výhled. Tohle je geniální návod, víš, já tohle miluju. Proboha, proč tohle nemáme? Dobře, není to dobrý, že to máte všechno. Představte si, že se tam potom třeba hraje někdo, nebo pobíhají tam potom prostě popoje třeba venší psi, aby takhle tam jste a čumíte na ně. Ale krásný, čerstvý vzduch a do toho ještě se můžete dívat na krásný výhled. Na trochu blbý, když prší. O ne, já jsem dal svého mopsa do vody a jenom ale polovinu těla, takže jedna polovina se mu nafoukla a druhá ne. Když to bylo jako monstrum, rychle pryč. Měříš, tohle to fakt jako jde vypadat. To vypadá, jako kdyby se žral fakt něco nezdravýho. Tady tyhle točivý hranulky, máš sobě ještě jednu malou točivou hranulku. Krásný, fakt důvod, proč to fotit. Tahle restaurace vás nevolá podle jména, ale dá vám nějakou postavičku a zavolá tu postavičku, abyste nemuseli jim sdělovat svoje jméno. Přesněž na vás dařme někdo socha svobody. To je krásný. Nebo to je Einstein. To je Einstein! Abych si řekl, že to je pravda. To já bych chtěl tu Einsteinovou. Tady vidíte, jak vibruje drát, jelikož můj kámoš hrál na... Já nevím proč. Wow. Podívejte, jak je zvlněnej. Co jste čekali, že bude rovnej, když o to hrajete? Dokonalý shooter ve tvaru kostky. Jako je trošičku křivej, ale chápu, kam s tímhle míříš. Způsobek tady prosvítá slunko. Způsobuje efekt duhy, jelikož ty okna mají nějaký určitý odstín. Jo, tentokrát máme dokonalý shooter, kulatý. Krásný. O ne, podívejte na ní, ona nemá žádný chlupy. Jenom na ocase. Že je zima. Vám je zima, mimochodem zvířata vypadají fakt hrozně bez kůže, jo. My jsme už na to zvyklí, ale veverka zrovna ne. Veverka vypadá fakt špatně. A potřebuje na sebe nějaký kožich. Jaká je musí být zima. Ještě takhle na tým mrazu vůbec nemá nic na sobě. Je jí trochu líto. Já bych jí dal takový ten malý svetřík, jak vždycky dávají na ty psy. Oh, cože? Ano, je mi zima, OK. Musím přitopit. Dneska nějaký týpek v obchodě zaplatil s 25 centem z roku 1949, což znamená, že je to přes 70 let starý. Je tady restaurace s James Bond motivem, kde vám do každého hamburgeru vypálí 007. Fakt jako, ale náhodou ten burger nevypadá špatně. Další shooter. Co máte furt s těma shooterama? Vy reálně chodíte jenom ven, abyste fotili šutry na Reddit. Tady máte ve sprše vyloženě display, který vám ukazuje, kolik to má stupňů. Tady to je mimochodem ve Fahrenheitu. Tady tohle mimochodem jsou Fahrenheity, OK? Kdyby tam bylo 115 Celsius, tak vás to zabije. Sluníčko roztálo moje svíčky a teďka se takový zkyslí. Oh, to vypadá fakt divně, ale OK. Dneska jsem si nějaký v restauraci objednal mušle a v jedný z nich byla malá perla. Mě zajímalo schválně, za kolik tady tohle by se prodalo. Představte si, že to normálně nevnímáte a spolknete to. Nepříjemné. Tohle jsou vrstvy v mojí, ježiš, tak to moje káva umí taky.
a ještě hezčí. Tady tohle je nic moc, slabá káva. Nelíbí se mi to vůbec. Nějaký pavouk, který byl od prachu, mu spadl na stůl a zanechal pod sebou marku. Tohle je obří místnost, co má na sobě vytištěnou celou mapu. Každá ta vlaječka je místo, ve který tahle rodina navštívila nějaký prostor. Jako nic moc, teda moc zaplněný to zatím není. Není to trošičku overkill, opravdu doslova dělat celou místnost. Nemůžete mít třeba nějakou mapu, kterou do který to zapíchnete. Jako nevím, možná místnost je moc. Ne, není OK, sorry. Každopádně lidi, tohle do mě bude oficiálně, takže díky moc, že jste se dívali. Jestli vám tady bylo líbo, nebo jestli byste chtěli vidět víc, tak určitě lajkujte, nezapomeňte hodit odběr na tohle kanál. Ale všem díky a zatím čus.